poutavý příběh hvězdy britské hudby. Mým největším zážitkem bylo, když jsem v roce 1944 navštívila frontovou linii v Barmě, která během druhé světové války zpívala pro britské vojáky. Zábava hrála ve válce moc důležitou roli. Nikdy mě nenapadlo, že v letech, která přijdou, budu schopna oslovit tolik lidí a přinést radost těm, kteří byli sami a tak daleko. Válka, kterou nelze zapomenout. V úterý ve 20 hodin na CS History.